Dobré odpoledne. A já tady dneska vítám Petra Máru jako dalšího přinášejícího na bloku expertu. A Petr Mára asi nejde úplně představit jednou větou, protože toho dělá hrozně moc, ale já to zkusím tak jako vztáhnout k tomu našemu oboru. A můžete ho znát, pokud třeba používáte Apple a jeho produkty, protože on je velkým propagátorem Apple. A můžete ho znát, pokud sledujete nové technologie a znáte možná videokast Digit. A určitě ho znáte, pokud jste se mnou minulý rok absolvovali metodologii informačních studií a knihovnictví a používali jste Easy Research, tak Petr Mára stojí za tímhletím produktem. A já jsem ho poprosila, aby dneska se věnoval ještě něčemu trošičku jinému, aby se věnoval GTD, aby vám představil tuhletu metodu pro time management. A takže jsem ráda, že přijal. Přeju vám příjemné přednášení a vám zážitek z přednášky. Já moc děkuji za úvod, já se všechno pozdravím, dobrý den. Mým úkolem je tady dneska mluvit o metodě GTD, Getting Things Done, u nás známu taky jako Nitře hotovo. Já budu tohle koukat z jedné strany na druhou, tak si nevěděl, takže budu překlikávat z jedné strany na druhou. Ptám se, slyšel z vás někdo o téhle metodě někdy? Zvedně to ruku. Super. Používají někdo? To je dobrý začátek. Dobře, ta metoda Getting Things Done je metoda osobního time managementu. Je to nějaký souhrn návyků, který můžete aplikovat do svého života a tím pádem zvládat lépe své úkoly, své projekty a nějakým způsobem ovládnout svůj čas. On pojem time management je trošku hloupost, protože time management čase možná úplně nedá ovládnout, dá se ovládnout priority. To by možná správně být ne time managementová metoda, ale spíš priority management metoda. Ta metoda má podtitul Stress-free productivity, čili je to metoda, která se měřuje na to, aby minimalizovala stres. A já budu mít druhou otázku, kdo z vás zažil stres ve svém životě? Super, to jste mě uklidnili, jste nezvedli ruce, tak můžu odejít. Zažil někdo dlouhodobý stres? Tady jste jako týden opravdu na něčem pracovat, mě se toho hrozně moc? Dobře. Bezva, v tom případě jste mohli vypadat nějakým takovým způsobem. Byli jste pod tlakem, měli jste to hrozně moc a byli jste možná nevyspalí, noci jste se probouzeli, protože jste přemýšleli tím, co všechno musíte stihnout. V principu, pokud jste takhle situaci hodně dlouho, tak máte tři možnosti, jak se z toho dostat. Když to se zblázníte, pak už stres nemáte, pak řešíte úplně něco jiného. Nebo podstoupíte drahou plastickou operaci, abyste toho stihli víc. To jsem ještě neskoušel. To první teda taky ne, ale měl jsem tomu daleko. A tou třetí variantou je to, že ten svůj čas na ty své priority ovládnete a nějakým způsobem se z toho stresu dostanete. A to je to, o čem já tady jsem si mohl hovořit. To je metoda Getting Things Done, která mi pomohla. A to já vám tady si nějakým způsobem prezentovat v rámci 60 minut plus minus. Rovnou připomenu, kdybyste čemukoliv nerozuměli nebo se chtěli něco zeptat, tak mě prostě zastavte a zeptejte se. To bude lepší, když to možná bude trošku víc diskuze, než jenom o tom, že já tady budu hovořit a pak až se budete ptát, když mě kdykoliv zastavte a zeptejte se, pokud něco nebude jasný, nebo já budu mluvit moc rychle a budete se chtěli něco zeptat. Než vám řeknu, jak ta metoda funguje, já se vám pokusím vysvětlit, proč ji používám já a jak pomohla mě. A možná na tom příkladě pochopíte, jak může třeba vám pomoci teďka nebo v budoucnosti. Já jsem ve vašem věku, možná něco mladší, když mi bylo nějaké 20, tak jsem hrozně chtěl podnikat. Mně do dneška přijde podnikání jako nejlepší forma života, protože ta svoboda. A nevěděl jsem, v čem budu podnikat, a to bylo někdy před rokem 2000, tak jsem šel podnikat do internetu. To je geniální věc, protože nikdo tomu tenkrát nerozuměl, takže každý se mohl tvářit, jak tomu hrozně rozumí, jaký o co jde. Což dneska tomu pořád nikdo nerozumí, ale to nevadí. Já jsem se tenkrát do toho pustil. Koupil jsem si takového toho modrého iMaca, já nevím, jestli to někdo pamatuje, to je taková ta velká modrá obrazovka. Viděl to někdo? Tak aspoň dva, dobře, nevadí. Tenkrát tomu už nedávali na ty krabice šedivý, který hrozně hučeli, což ty lidi hrozně deprimovalo, protože čekali, že tím dostanou ještě nějakou krabici. No nevadí, já jsem si tenhle iMac koupil a začal jsem dělat webové stránky, což je věc, který jsem se věnoval několik let. A začal jsem ty webové stránky vyvíjet jako externista pro reklamní agentury. Já nevím, jestli jste viděli někde reklamní agenturu před rokem 2000, ale pokud jste chtěli mít hodně peněz a udělat si života, tak jste chtěli dělat v reklamní agentuře. Tady jste se měli báječně. Jste měli hodně peněz, cestovali, užívali si a mně se ten životní styl hrozně líbil. Byl mi 20, že? Řekl jsem si, to je pecka, jako tahle se chci jednou mít. Ideálně, jak to stojí do 30. Tak jsem se takový vnitřní závazek, že do 30 vydělám spousty peněz a půjdu do důchodu. Je mi přes 30, takže jsem to nezvládl. No? No a tak jsem do těch reklamních agentur chodil, koukal jsem se na ty lidi a říkal jsem si, jak oni toho dosáhli, že se mají takhle dobře. A vyhodnotil jsem to tak, že oni hodně pracovali, takže dřeli.
Říkal jsem si, to je dobrý, jsem mladý, mám sílu, tak budu taky dřít a do těch 30 to zvládnu a pak už si koupím nějaký ten ostrojek na Bahamách a budu si užívat. Tak jsem takhle začal fungovat a opravdu jsem začal ne v těch 6 hodin při té škole, ale 8 hodin jsem začal dělat, pak nějakých 10-12. A když tohle děláte pár let, tak se pomalu dostanete do situace, že ta práce je vaší prioritou, absolutní prioritou. Vždycky nejdřív je práce a pak až váš osobní život. Navíc pokud jste stejně hloupý podnikatel jako já, tak si myslíte, že uděláte všechno nejlíp. Tím pádem vůbec nemůžete delegovat a cokoliv děláte, děláte primárně vy. A ta druhá chyba, kterou já jsem udělal, bylo to, že jsem si myslel, že klient je na prvním místě. To znamená, když klient něco řekl, tak já jsem řekl, ano, přesně tohle to bude. Pokud tohle uděláte, naberete si hodně zakázek, tak skončíte tak jako já. To znamená, že po nějakých 5-6 letech takového podnikání totálně vyhoříte. No, to prostě se jednou ráno probudíte a zjistíte, že už na to nemáte sílu. To se stalo mně, já jsem skončil v Motole, což možná neznáte, to je taková úžasná nemocnice v Praze, která fakt není moc hezká, hrozně tam nechcete být. Takže nechcete být infekční oddělení. Mě lidé, co se mnou jde, tak mě dají na infekční. A to ještě nějak předělávali. Já jsem byl na takovém jako speciálním pokojíčku, kde jsem dlouho měl tahle kameru, kde mě se neustále sledovali. Na oknech jsem měl mříže, abych neutekl. A na dveřích nebyla klika, ale koule, takže prostě jsem se dostal ani ven. Nebudu vám říkat, co tam vaří, jsem dělal nějak uvěru, protože to je fakt jako hrozný. A po těch 5 letech tohle mého podnikání, kdy jsem si chtěl splnit ty sny a být ten pán v důchodu je 30, tak jsem po 5 letech skončil v tom Motole. Ale tam ležím, neměl jsem tam internet, to mi bylo totálně příšerné, to bylo 10 dní bez internetu. A měl jsem dost času na to, abych přemýšlel, což jsem předtím neměl. Takže jsem si říkal, jak jsem se sem dostal. Já jsem podnikal, chtěl jsem dělat peníze, což se mi sice podařilo, ale neměl jsem čas na kamarádky, na přítelkyni, na cokoliv jiného a práce naplňovala celý můj život. No a tady tím svým novářím chováním jsem si způsobil jistý zdravotní komplikace, který budu řešit možná ještě dalších 10-20 let, což je moje chyba samozřejmě. A docela mě to vyškolilo. Já jsem po tom návratu dost času přemýšlel, co budu dělat dál. A nechtěl jsem se vzdát od podnikání. Pořád tam bylo něco, co mě na tom bavilo a chtěl jsem v tom pokračovat. Ale po návratu z té nemocnice jsem byl schopen pracovat 4 hodiny denně. Když jsem byl prostě unavený a zvládnul jsem tak možná koukat na novu. To bylo jako všechno. A říkal jsem si, já jsem předtím dělal 12 hodin denně a teď to počnu stáčit do těch 4 a jak to udělám. Tak jsem po první životě zapnul Google, poprvé, že jsem do Google napsal slovo time management, tak jsem někde zaslech. A začal jsem googlovat, co to vlastně znamená, co s tím můžu dělat. No a zjistil jsem, že je spousta metod time managementu, řada z nich zaměřená na lidi, kteří pracují v velkých firmách úplně někde na špici a bylo to pro mě hrozně imaginární, nepochopitelný. Ale zároveň jsem narazil na tuhle metodu Getting Things Done od člověka jménem David Allen, která naopak byla extrémně konkrétní. A pro lidi, kteří se pohybovali v té IT oblasti, jak přinášel přesný postupy, jak nějakým způsobem zvládat své úkoly, své projekty a přitom se nevrátit do toho motel. Já jsem říkal, to je dobrý, tak to zkusím a v podstatě nějakých 5-6 let tu metodu aplikuju a vidíte, že jsem se do motel zatím nevrátil, takže trošku funguje. V důchodu ještě nejsem, takže zase tam až to mi to nepomohlo. Ale dělám to, co mě baví a v podstatě zvládám ten svůj čas mnohem líp. Takže já jsem se dostal k té metodě a co je důležité u té metody, o té metodě říct je to, že to je metoda, která se skládá z různých návyků. Já vám tady ty návyky se pokusím nějaký podobě ve stručnosti předvíst. No samozřejmě, když jsme chtěli pro detail, tak tady budeme dva dny, ale na to vy ani já nemáme čas. A chci vám k tomu říct jednu důležitou věc. Pokud vás z toho něco zaujme, tak se nesnažte tu metodu aplikovat celek na sebe jako na člověka. Že to nejde. Já nevím, či jste někdy zkoušeli si na Silvestra před sezetí a jak ho jste vydrželi. Pokud si dáte 31. prosince předsevzetí, tak do 5. ledna chodíte do posilovny, do 6. jíte zdravě a do 7. nekouříte. 10. už jste zpátky na těch kolích, jako jste byli předtím. Díky v tom, že si toho na sebe dáte hrozně moc. Aby se tohle zvládli, pokud se chcete změnit a máte stres a potřebujete zvládat to víc, tak dělejte jeden krok za druhým. To znamená, možná z toho dneška si vyberte jednu jedinou věc, zkuste ji aplikovat a po měsíci, po dvou zkuste ji dál, pokud vám to pomůže. A já věřím, že jo, pokud ten problém máte. Pokud stres nemáte, tak prosím mě nikdy. No, funguje tak, jak má. Ještě zeptám, psali jste si někdy seznam věcí, které máte koupit v obchodě? Zva. A nějaký to-do list, že se vezmete tuška papíra, napíšete si, co ten den máte udělat? Super, tak míte 50% té metody. No, na tomhle to založím. Já to jenom popíšu jinak a prostě to máte, že to je komplikovaný, ale vlastně umíte všechno, co je potřeba. Tak, pojďme se podívat na ten první návyk. Ellen o tom mluví jakoby o vytvoření inboxu.
Ten vtip je v tom, že vaše hlava má v podstatě dva módy, v jakých funguje. Buď to přemýšlí, něco kreativně vymýšlí, anebo funguje jako paměťový médium. To znamená, že se snažíte uchovat nějaké informace. Problém v dnešní době je, že na nás těch informací padá hrozně velké množství. Až pokud máte Facebook, Twitter, koukáte přitom na televizi a máte neustále nějaký hovory a e-maily, tak denně přijmete neuvěřitelné množství informací. Pokud se v situaci, kdy si ty věci snažíte uchovat v hlavě, tak se vám pravděpodobně stane, že brzo zapomínáte. Tím, že zapomínáte, taky nestihnete udělat, tím, že neuděláte, se dostáváte do stresu, protože vám někdo zavolá, prostě to neudělali. Čili ta finta první, ten první krok je o tom, že si vytvoříte něco, čemu se říká inbox, což může být papírový diář, do kterého si napíšete všechno, co vás napadne. Nebo to může být jako v případě iPhone, kde tam si píšu jakoukoliv poznámku, kterou mám. Je to prostě o tom, že máte jednu jedinou věc, do které všechno, co vás napadne, všechno, co máte udělat, vložíte. A okamžitě to z hlavy vysouváte pryč, abyste na to nemuseli myslet. Standardní člověk si pamatuje plus minus 7 věcí v jeden okamžik. Já se přiznám, že si pamatuju možná 3. Musím si hnedka napsat, že v situaci, kdy jsem daleko od iPhoneu, je pro mě opravdu kritická, protože nevím, jak tu myšlenku udržím. Ale díky tomu, že tohle uděláte a večer se na ten seznam, který jste si tahle vytvořili, podíváte, tak máte v podstatě kompletní přehled nad tím, co máte udělat, co je potřeba vyřešit. Spousta lidí tohle dělá běžně, to je prostě přirozený proces. Problém je, že standardně lidi mají těch inboxů hodně. To znamená, že mají doma na stole tahle nějaký tušku s papírem, tam si ty věci píšou, pak mají telefon, tam si dávají poznámky, pak mají inbox, což je e-mail, pak mají inbox na Facebooku a pak mají ještě nějaké takové ty bílé žlutý post-ity. To je určitě skvělý, ale když těch míst máte hrozně moc, tak než zkontrolujete jednu tu hromádku, tak už se vám plní další. Čili je hrozně důležité to zjednodušit, sjednotit. Čili o tom je ten první návyk. Ten inbox může vypadat nějakým takovým způsobem. Já vám tady ukazuju aplikaci, kde v podstatě máte možnost si napsat tudůčka, tásky, úkoliv. A tohle může vypadat můj den, kde jsem si vzpomněl, že chci zavolat babičce, že chci koupit iPhone 4, anebo že mám připravit nějaký web. Ale to může vypadat o tom jednom dni. Ten tip je v tom, že se na to večer podíváte a ty věci zpracujete. Za mě říkám zpracujete, než je uděláte. Čili tahle může ten inbox vypadat. Tip je v tom, že se na to večer podíváte a ty věci zpracujete. Neříkám, že je uděláte, jenom že se nad nima zamyslíte, kdy je uděláte. To je celý ten vtip, máte přehled nad tím, co se děje. A ten proces v podstatě vypadá tak, že si večer sednete, každou tu věc jednotlivou z toho inboxu vyndáte a zamyslíte se nad tím, proč byste tu věc vůbec měli dělat. To je hrozně důležitý, protože řada z nás dělá dost často věci, které vůbec dělat nemusí. Jenom se prostě vytváří umělé úkoly. A druhá věc, na kterou se potřeba zamyslet, je to, co je cílem té dané věci, kterou máte dělat. To je důležitý z toho důvodu, že pokud jste někde pracoval v nějaký firmě nebo nějakým týmu, tak se vám pravděpodobně někdy stalo, že vám někdo dal nějaký úkol, že máte něco udělat. Ale vy jste nevěděli, jak správně ten úkol splnit, jak vypadá cíl. A když si nejste schopni představit cíl té dané věci, tak nevíte ani, jak ten úkol splnit. Řeknu to konkrétně, když se sejdete s člověkem nebo s klientem, který chce postavit nový web a on neví, proč ho chce postavit, tak do té zakázky nikdy nechoďte. Protože takového člověka nikdy neuspokojíte. On neví, co chce, nezná cíl a tím pádem budete neustále se snažit ho uspokojit, ale nikdy se vám to nepodaří. Čili důležité je tu věc toho inboxu vyndat a říct si, co je cílem dané věci. Když já budu mít v tom inboxu například připravit GTD školení, tak se můžu zamyslet nad tím, proč ho mám dělat. Co je cílem té dané věci. No, což pro mě znamená to, že dám školení, kde si těm lidem vysvětlím, co ta metoda je, pomůžu si jejich implementací, představím ještě jiné metody time managementu. Tím, že si jsem schopen ten cíl, jak musím popsat, a zároveň jsem schopen si vizualizovat ten výsledek, tak už vím, jak k němu mám přistupovat. Druhý příklad konkrétní, což je sám někdy stalo, že máte v diáři na pondělí napsáno, že máte něco dodělat, napsat bakalářku, že tady cokoliv jiného a každý den tohle odsouváte. Kdo to někdy udělal, že to někdy takhle odsouval z pondělí na úterý, až pak měl ten hrozný deadline? No, super. To je přesně ono. A ten problém je v tom, proč to odsouváte, ne, že se vám to nechce, ale vy přesně nevíte, co máte dělat. Přesně nevíte, co ta daná činnost má, kam ta daná činnost má směřovat. A v případě, že se mu zamyslíte, řeknete si dobře, tak mám na sebe bakalářku, nějakým způsobem si ten projekt, ten úkol rozsekáte na kroky a ty začnete plnit. Pokud tohle neuděláte, to standardně neustále odsouváte. Až pak zjistíte, že máte 24 hodin to, abyste to udělali, pak si konečně zastavíte a začnete tu věc řešit. Čili tady je hrozně důležitý být schopný si cíl vizualizovat. A mimochodem tohle funguje i mozek. Když si jdete večer do restaurace na jídlo,
tak nejdřív si určíte cíl, proč do té restaurace jdete. Možná tam jdete, protože máte hlad, možná protože chcete jít s kamarádem na pivo, možná protože jdete slavit nějaký narozeniny. Tím druhým krokem v podstatě je to, že se určíte, z jakých podmínek ta restaurace proběhne. Což je o tom mysli, tam pojedete autem, tam pojedete tramvají, jestli budete do nekuřácké části nebo do kuřácké. Pak si nějakým způsobem uspořádáte myšlenky a pak začnete plnit ty jednotlivé kroky. Tady funguje mozek nás všech. Obzvědě ta metoda, to GTD, obzvědě tady to, jak mozek funguje, se snaží převíst do nějaké elektronické podobě. Do podoby nějakého tudu seznamu. Což je ten další krok. V podstatě, když si nadefinujete ten projekt, což pro mě může být to GTD školení, že mám připravit. Já se pokusím mluvit na ten mikrofon. No a v podstatě, když si učíte ten cíl, jak to jste schopni si vizualizovat, což pro mě příprava GTD školení je si vizualizuju, takže stojím před těma lidma, před váma například, mám nějakou prezentaci, čili vím, že si musím připravit prezentaci, mám nějaký podklady pro vás, no pro ty lidi, co školím, čili vím, že si musím připravit nějaký podklady, vím, že musím nějaký materiály pro sebe a tak dále. A tím, když vidím ten výsledek, tak v podstatě jsem schopen, nebo ten mozek je schopen začít přemýšlet nad tím, jak se k tomu cíli dostat, jak se k němu dobrat. To je hrozně důležitá věc, na tom to celý postavení. No a tím dalším krokem je to, že ten projekt rozsekáte na konkrétní úkoly. Což může vypadat třeba takhle. Mám nějaký projekt příprava sabotáž Times website a zamyslím se nad tím, jaký jednotlivý kroky k tomu cíli vedou. Je to v podstatě brainstorming, který v ideálním případě uděláte hned, když se ten projekt objeví. A tam tohle má několik výhod. Jednak vy si uvědomíte, co všechno musíte udělat k tomu, abyste se k tomu cíli dostali. Což vám dá relativně dobrý přehled nad tím, kolik času na tom strávíte. Takže pokud já budu mít v tom diáři napsáno připravit GTD školení na pátek a je pondělí, tak já udělám přesně to, že to v pondělí přesunu na úterý, protože nevím, co to znamená. Pak to přesunu na tu středu, pak to přesunu na ten čtvrtek a ve čtvrtek to začnu řešit, protože už to musím začít dělat. Když já si v pondělí zamyslím nad tím, co to přesně znamená připravit GTD školení a napíšu si ty jednotlivé kroky, tak hnedka vidím plus minus, kolik hodin mi to zabere a jsem schopen si to od těch jednotlivých dnů rozsekat. A hlavně budu vědět, co potřebuju delegovat. To znamená, komu mám napsat e-mail, aby mi poslal nějaký podklad a tak dále. A tím pádem ty lidi v tom týmu nedostávám do stresu. Tím nezavolám na poslední hodinu a řeknu, potřebuji do 10 minut poslat ty a ty fotky. Což určitě znáte, když vám někdo udělá a máte z toho hrozně velkou radost. Že vy tu nemůžete řešit úplně nic jiného. Že tím dalším krokem je v podstatě to, že to rozsekáte na konkrétní fyzický kroky, na kterým dál nepřemýšlíte. No a to, co jsem tady teďka říkal, tak to je věc, kterou pozadě řeší každá metoda time managementu. Když tam řeknu, představte si cíl, definujte si nějakým způsobem projekt a definujte si ty jednotlivé kroky. Aby to nevypadalo tak hrozně technický, což možná teďka vypadá, tak ta metoda přináší něco jiného, něco nového. A to jsou tzv. Kontexty. Čili v podstatě, když si to představíte v konkrétní podobě, tak váš to-do list může vypadat nějakým takovýmhle způsobem. To znamená, já tam nahoře mám nějaký inbox, do kterého se každý večer podívám, odškrtám si ty věci a pod tím mám jednotlivý projekty. A u těch projektů si píšu ty jednotlivý kroky. A pak mám prostě nějaký seznam, který může mít 100, 200 kroků nebo 300. Takže na tom, jak hodně zaměstnaný jste a jak hodně to na sebe necháte navalit. No a vtip té metody je v tom, že vy jste schopni každý mu tomu úkolu přiřadit jakýsi kontext. To znamená, z jakých podmínek ta věc probíhá, nebo kde probíhá. A ten kontext může být třeba to, že jste schopni tu věc dělat jenom v práci, že jste schopni dělat jenom na koleji, že jste schopni dělat doma, že potřebuje telefonovat, že jste schopni dělat, když jdete třeba nakupovat. A tím pádem vy jste schopni se na ty projekty podívat jednak jako projekt a jednotlivý kroky a zároveň křížově jakoby kontextově, proto, kde se zrovna nacházíte. Když vám ukážu konkrétně, tak vypadá takhle. Tady mám tři projekty. Jeden z těch projektů se jmenuje Mikuláš, což je můj malý syn, to je úžasný projekt, asi tak na 18 let. A díl, jo, já jsem si napsal 18. Dobře, tak 20. Pak tu mám nějaký projekt potápění na Barboře, protože se rád potápím a mám tam rozsekaný jednotlivý kroky, co chci dělat. A řekněme, že tam mám projekt střecha, oprava střechy. Žádnou střechu nemám, ale jsem se mi to prostě hodil, tak jsem tam dal. A teďka vidíte, že za každým tím úkolem je jakýsi kontext. Takový to zavináč a volá, zavináč počítač, zavináč pokusky. No a vtip je v tom, že já jsem schopen se buď to dělat na každý ten projekt zvlášť, to znamená, že řeším jeden ten projekt a ty jednotlivé kroky. A nebo si kliknu na ten kontext, což třeba tady mám kontext volat,
A v podstatě ta aplikace mi zobrazí všechny volání, které mám udělat. Čili vy se buď to díváte na ten projekt jako na projekt, anebo se ukáte kontext, pro to, kde zrovna jste. A ten vtip je v tom, že pokud já jednou zvednu telefon a někomu zavolám, tak se rovnou kouknu na kontext volat. A ze všech těch projektů dostanu všechny telefonáty, které mám udělat. A rovnou je udělám. Tím pádem vy k sobě dohromady dáváte věci, které k sobě patří a ušetříte čas. To znamená, když jdu nakupovat, když jdu do města, tak se kouknu na kontext pochůzky a zjistím, že kvůli té střeše mám jít koupit nějaký tašky do hornbachu a zároveň, že si mám koupit nějaký jídlo a zároveň, že mám zkusku s někým a rovnou ty věci spojím a udělám je všechny najednou. To je výhoda té metody, to je to, co je na ní zajímavé. Ale aby tohle fungovalo, tak vy v podstatě musíte mít definovaný ty jednotlivé kroky toho projektu. Že když si tam napíšete projekt GTD školení nebo potápění, tak k tomu nemáte žádný kontext. To je projekt. Je ten kontext můžete dát jenom těm jednotlivým krokům. Tahle aplikace se jmenuje Task Paper. Je teda bohužel jenom pro Maca. Ale pokud budete chtít na závěr, já vám můžu to ukázat implementaci do Outlooku nebo online aplikace pro GTD, pro webový prohlížeč. To není problém. Tady to berte jenom jako příklad, abyste si dokázali představit, jak to funguje. Ty kontexty, respektive těch kontextů může být několik. V podstatě takový ty standardně hodně používaný je doma, to znamená, že tam máte věci, které řešíte doma. Čili když přijdu domů, tak se kouknu na kontext doma a vidím všechny úkoly, které mám řešit doma ze všech možných projektů. Tím pádem mě v podstatě nezajímají úkoly, které mají kontext práce, protože nejsem v práci. No tak můžete mít kontext telefonu, který jsem popsal, kontext pochůzky, kontext může být i člověk. Pokud máte jednoho člověka, se kterým řešíte více projektů, tak toho jméno může být ten kontext, jak se s ním vidíte, tak se v podstatě podíváte na všechny úkoly, které s tím daným člověkem řešíte a rovnou je proberete, rovnou je prodiskutujete. Kontext, který mám hrozně rád, je někdy lomeno možná. Protože my dneska fungujeme tak, že si standardně napíšeme na tu dučka věci, které bychom hrozně rádi udělali a nikdy je nestihneme. No, standardně lidi mají víc úkolů, než jsou schopni je zvládnout, což přináší frustraci. Že ráno začnete, máte tam těch 30 úkolů, za den vám jich bude 15, do večera chodíte 20 vám tam zůstalo, a vy končíte den s pocitem, že jste nedali vůbec nic. Protože jste celý den dřeli, ale vlastně z toho nemáte nic. Tý metody je v tom, že spíš vyberete těch úkolů mín, který musíte udělat. A ty ostatní si dáte na nějaký kontext nikdy možná, do takového toho bufferu, prostě někam úplně stranou. A jednou za týden se na tyhle někdy možná podíváte, když tak je vytáhnete do těch aktuálních projektů. Je to spíš psychologická hra, ale hrozně pomáhá. Je rozdíl v tom, jestli večer končíte jako vítěz, který zpracoval svých 10 úkolů a zvládnul 3 navíc. A nebo končíte jako člověk, který zvládnul 13 úkolů ze 20 a 7 jich nestih. No a pokud v tomhle jedete dlouhodobě, tak samozřejmě ten stres a frustrace přichází. Skvělý kontext, jaký čekám na, když někomu pošlu e-mail a něco na něj deleguju, tak standardně si udělám poznámku, co jsem na koho delegoval a přidám tomu ten kontext čekám na. Protože dneska lidi jsou schopní poslat úkoly na všechny strany, ale už si nehlídají, kdy jim to ty lidi mají vrátit. A pokud znáte lidi, tak víte, že lidi to včasem udělají. Protože když deleguju, tak prostě pošlu úkol, udělám si poznámku, kdy ten úkol má být splněný, a když není, tak ten den už jsem schopen řešit, proč nebyl a nějakým způsobem nebudu předcházet dalším problémům. Moje doporučení je dávat lidem při delegování deadline tak o 2 dny kratší, než je realita. Pak to funguje. Pokud jste někdy psali nějaké články do novin nebo do časopisu, tak víte, že editoři dávají třeba 2 týdny zkrácený deadline, protože vědí, jak fungují novináři. No, novinář den před deadlinem zavolá, že to nestíhá, vyžebrá si týden, za týden to dodá a editor má ještě týden, protože věděl, jak to chodí. Takže je dobrý, když jste schopni pracovat s lidmi a s tím, jak standardně fungují. Já vám tady ukážu ještě konkrétní příklad, jak můžou kontexty skvěle fungovat v rámci diáře. Protože pokud máte diář, který je schopen používat barvy, tak tady můžete vidět můj diář a tam vlevo vidíte ty notový kalendáře s těma barvičkama. A tam vidíte ten kontext pokusky, což je červená barva, telefonovat je žlutě, modře je promyslet, čili to je něco, do čeho si potřebuji ponořit, něco, čemu potřebuji dát víc času. Čekám na jsou všechny věci, které jsem delegoval a počítač doma jsou věci, které prostě řeším buď to na počítači nebo doma. Tip je v tom, že když vy si píšete věci do kalendáře podle projektu a teď vám někdo zavolá ohledně schůzky, tak vy musíte číst všechny ty položky, které tam máte, abyste zjistili, kdy se kde nacházíte. Když to máte udělané nějaká podle kontextu, tak já přesně vidím, že červená jsou moje pochůzky, kde jsem někde v centru nebo v městě. A když mě někdo zavolá, tak hnedka vidím, kde tam mám prostor, abych se s někým potkal.
A neudělám to, že bych třeba měl každý den jednu hodinovou schůzku. Ale radši si udělám to, že mám třeba pondělí a středa jenom schůzky, úterý, čtvrtek je volno. Na druhou stranu ta modrá barva mi říká, že mám nějaký projekt, který se potřebuji ponořit, potřebuji dát nějaký čas, nějaký prostor. A to je třeba moje zóna, kterou se snažím maximálně hájit. No, když mi někdo řekne, že se v pondělí můžeme potkat, tak mu prostě řeknu, že nemůžu. Prostě tam mám na plánu nějaký projekt, který můžeme minimálně 2 hodiny zabere a potřebuji se mu věnovat. Standardně podle této metody do diáře dáváte všechny věci, které ten den mají proběhnout. Což vám hrozně zjednodušuje život, protože vy se vždycky musíte podívat jenom do diáře. Nepotřebujete se úplně do diáře, tomu do nějakého to-do listu a tomu ještě do mailu. Diář je to primární místo, kde je všechno, co ten den máte udělat. To znamená, že tam vidíte i ty to-dočka, co jsou ty zelený, a vidíte tam i ty telefonáty. Dávám to tahle smysl? Zatím všichni rozumíte, o čem tady mluvím? Super. Takže pokud váš diář umí pracovat s barvama, tak vám doporučuji zamyslet nad tím, jestli nemůžete ty barvy použít jako kontexty. Místo toho, aby jedna barva znamenala jakýsi projekt, což může třeba škola, práce nebo cokoliv jiného. Zatím ta metoda funguje tak, že spojuje dohromady jak pracovní věci, tak soukromé věci a jde jenom o to, kde je děláte. Zatím dneska náš život se pracovní a soukromí hrozně prolíná. Někdy večer můžete řešit práce, tímto přes den řešíte své soukromí. Takže věřím tomu, že nemá úplně smysl ty věci oddělovat. Kdybych teďka nějakým způsobem chtěl shrnout, o čem jsem tady mluvil, toho diagramu se nebojte, on není tak komplikovaný. On jim jakoby popisuje, jak člověk v rámci té metody uvažuje. A tam nahoře vidíte ten inbox, což je ten můj iPhone, do kterého já se večer podívám, řeknu si, co jsem všechno za ten den nazbíral, za nápady, za úkoly, věci, co mám udělat. Teď se do něj podívám, vidím, že mi tam vypadlo GTD školení, že mám udělat na příští týden, updateovat. OK? Ten systém se mě zeptá, jestli je to nějaká akce, něco, co potřebuji řešit teďka. A vzhledem k tomu, že to mám za týden, tak určitě je to věc, kterou teďka potřebuji řešit. Čili odpovídám ano. A pak se mě ten systém ptá, jaký je další krok. Je v podstatě o tom, že já vím, že mám projekt, ale ten systém mě hnedka nutí ho rozsekat na ty jednotlivé kroky. Bych už přemýšlel tím, co mám dělat. Že když já si napíšu do diáře to GTD školím, tak to budu odkládat ty další 4 dny. A nemusím teďka hnedka vymyslet všechny ty kroky, které vedou od A do Z, ale potřebuji se aspoň ten první krok, abych začal. Což v mém případě první krok je o tom, že zavolám Pavlovi, který na tom jednom školení byl, který tam jsou, hele Pavle, co se ti na tom líbilo, co myslíš, že bych měl upravit, nějaký feedback, potřebuji z něj dostat. Druhým krokem pro mě může být to, že se podívám na online hodnocení lidi, kteří na tom byli a zase co napsali, jestli jim líbilo, nelíbilo, co fungovalo, nefungovalo. Na základě toho získám nějakou odezvu a připravím si další kroky. No, čili teďka mám v podstatě první dva kroky. Čili první krok je zavolat Pavlovi, pak se ten systém ptá, jestli jsem schopen tady ten úkol udělat pod 2 minuty. Tady Ellen mluví o jakýmsi pravidle 2 minut, což neberte úplně dogmaticky, musíte stopovat. Ta myšlenka je taková, že když jste schopni něco udělat hned, tak je jednodušší to udělat hned, než to psát do nějakého to-do listu. Celá logicky. Takže pokud máte dostatek času a 2 minuty vás nezabijou, tak je dobrý zvednout telefon, zavolat Pavlovi a říct, hele Pavle, potřebuji od tebe do zítra nějaký feedback na to školení, pošlu mi to prosím tě do 12 hodin. Hotovo, vyřízeno, úkol je delegován a čekám na to, co mi pošle Pavel, abych mohl pokračovat dál. Kdyby tohle neudělal, tak to budu odkládat toho čtvrtka, až tady Pavel zavolám, řeknu, že to potřebuji do 5 minut. A dávám prostor jemu a dávám prostor sám sobě. Standardně, když ten jeden krok udělám, tak si vždycky zamyslím, OK, pak se teďka dalším krokem. Co mám udělat teďka? Tak se můžu kouknout na web, na ty výsledky těch lidí a z toho si udělat nějaký poznámky, že bych měl změnit tuhle prezentaci nebo podklady pro ty lidi. A pak v podstatě vím, že čekám do dalšího dne do těch 12 hodin, když mi Pavel pošle odezvu. A pak řeším další kroky. Pokud nejsem schopen tu věc udělat do 2 minut, tak ji můžu delegovat, což je vždycky nejlepší. Pokud můžete, tak delegujte, se snažím delegovat všechno. A nevím, jestli jste někdo četli knížku od Tima Ferrise 4-Hour Workweek? Slyšel jste někdo o tom? To je takový amík, který tam popsal krásný přístup, jak delegovat. On pracoval v americké firmě a 50% jeho práce ho prostě nebavilo. Tak si najmul Inda, který mu všechny ty úkoly delegoval. No, tím, že ten dostal 30% platu, ušetřil mu 50%, čili na tom ještě vydělal, tak dělal jenom věci, které ho baví. Já jsem to doporučil některým firmám, u nás to teda úplně není realizovatelný. Ale chci tím říct, pokud můžete něco delegovat, tak to prostě delegujte. A delegujte okamžitě, že tím dáváte prostor těm lidem, aby to zvládli. Což hlediska firem a týmu dneska lidi moc nedělají. V každém případě, když něco deleguju, tak si udělám poznámku. To znamená, že jsem Pavlovi, že mi do zítra dá feedback, tak si dám na ten zítřek do diáře poznámku. Čekám na odezvu od Pavla na školení.
pokud to nemůžete delegovat, tak máte dvě varianty. Buď to víte, kdy tu věc musíte udělat. To znamená, že já si potřebuji připravit nějaký nutný kroky toho školení a vím, že to musím dělat zítra, abych to stihnul, tak si to dám do diáře, protože do diáře dávám věci, které ten den musí proběhnout. A nebo jednou, kdy to udělám, tak si to dám na jakýsi to-do list a dám tomu ten kontext. Tomu se pak vysvětlím, proč to tohle funguje. Tak, máme jednu věc v boxu, vytáhnu další věc, což je můj oblíbený, zavolat babičce. Pomněl jsem si, že babička má narozeniny, před den jsem podám pítal, neměl jsem na to čas. Vynám to z inboxu, zeptám, ten systém se ptá, co to je, zavolat babičce, je to jasný, už vím, o co se jedná, má narozeniny. Je to realizovatelný, je to akce, 100% musím to řešit teď, nepočkám měsíc. Ten systém se ptá, jaký je další krok. Vzhledem k tomu, že tohle je jeden jediný krok, jeden jediný úkol, tak neřeším a rovnou to můžu udělat. Pokud se s babičkou domluvím do 2 minut, což se nedomluvím, protože moje babička se domluvila 4 hodiny, tak to neudělám hned, ale můžu to delegovat. Takže zavolám bráchovi, ať pozdravuje babičku, což ode mě nebude moc slušný, takže řeknu, ne, to je blbý, tak prostě to buď to odložím, to znamená, že vím, pokud vím, že musím zavolat dneska, tak se to prostě naplánuju na hodinu později, a nebo si to dám do to-do listu kontext volat, a až druhý den zvednu telefon a budu někomu telefonovat, tak se podívám na ten kontext telefonovat a zavolám zároveň babičce. Či to udělám spojím to se nějakou další činností. Nějakou třetí příklad tam můžu mít věc, že chci letět do vesmíru, což je můj dětský sen, a jednou bych to hrozně rád zrealizoval, což si Virgin Intergalactic určitě za pár let půjde, volno už to jde teďka, na to potřebujete hodně peněz. Teď si mě ten seznam ptá, jestli je to akce, jestli je to realizovatelný. Teď určitě ne, protože já jsem schopen to přesunout do té druhé složky. A tam mám možnost odpad, to znamená, že jsem se zbláznil a rovnou to smažu. Což neudělám, ale dám to na ten můj seznam někdy možná. Což může být u mě seznam, který má 150 položek věcí, které bych chtěl jednou zrealizovat. Takže jsem na ně neměl čas nebo peníze, nebo při tom nebyly okolnosti. No a v podstatě tady tím způsobem vy ten večer, vy ten inbox vypráhnete, fungujete. Jak vidíte, vtip není v tom, že ty věci uděláte, ale že nějakým způsobem zpracujete do nějakého systému, který vám pak zjednodušuje práci. V principu, když člověk tu metodu aplikuje poprvé do svého života, tak udělá to, že si na 30, 60, 120 minut sedne a v podstatě zkusí se naplnit ten inbox vším, co ve svém životě řeší. Což může být práce, soukromý život, škola, cokoliv, všechny věci, které má nějakým způsobem rozplánovaný, rozdělaný. A pak je v podstatě prožené tady tím sítem. A ta myšlenka je taková, že díky tomu vy si v podstatě zmapujete, co všechno děláte a na nic nezapomenete. To neznamená, že všechno uděláte, ale zcela vědomě se rozhodnete, jestli tady to budete dělat nebo nebudete dělat. A nebudete v té situaci, kdy na věci zapomínáte, že jste je nestihli, protože vám prostě vypadli z hlavy. Tak aby to celý dávalo smysl, tak je potřeba jednou za týden ideálně se zastavit a do toho systému se podívat. To znamená, že se zastavíte, kouknete se do svého diáře, jestli jste ten minulý týden opravdu udělali všechno, co jste měli udělat. Kouknete se do toho to-do listu, těm jednotlivým projektům a zamyslíte se nad tím, který ty věci by měly proběhnout ten následující týden. A když tak se rovnou přesouváte do toho diáře. Takže jak jsem říkal, diáře jsou věci, které primárně musíte dělat, které ten den musíte udělat, ale nedáváte tam věci, které byste mohli udělat. Ty věci, které byste mohli udělat, máte v tom to-do listu. No, takže ten pracovní den pak vypadá, že vy se ráno kouknete a v diáři je to, co se musí udělat. A jakmile vyřešíte věci v diáři, tak se teprve vlastně přesunete do toho to-do listu, kde se ohnete podle kontextu, kde se zrovna nacházíte, co budete dělat. Takže jste v práci, kontext práce, tam řešíte nějaký úkol, který máte, ale když je nevyřešíte, tak to nevadí. Protože vy jste si v rámci tohohle týdenního zhodnocení ten týden naplánovali tak, abyste v každém dní měli jenom to, co je potřeba udělat, nikoli to, co byste rádi. No v podstatě tady to týdenní zhodnocení je podobný proces, jako když odjíždíte na dovolenou. Jste ještě relativně mladý, já nevím, jestli jste už jako odjížděli na nějakou delší dovolenou. Myslím, že jste museli všechno dodělat nějaký projekty a prostě potřebujete si takovou silnou čáru. Máte takový ten pocit, že to všechno přesně zavřete a můžete na chvíli zmizet a vypůjčit vám to z hlavy? Dobře, tak aspoň pár jo. To je úžasný pocit, že? Protože prostě najednou jsem věděl dělat úplně něčemu jinému a už vás to netrápí. A to týdenní zhodnocení je v podstatě něco podobného. Vám by se mělo podařit prostě dělat silnou čáru za tím týdnem, vidět, co se bude dít následující a víte, který projekty řešíte nebo neřešíte a na čem pracujete. Zkoušeli jste někdo v rámci té metody dělat to týdenní zhodnocení? Jeden. A podařilo se ti to? Jo. Tak to ti gratuluju.
co mám zkušenost, tak je tohle nejtěžší věc. A přiznám se, že ani neznám u nás člověka, který by třeba byl schopen tu metodu aplikovat zcela kompletně. Většina těch lidí si z toho vybere to, co je zajímavé, což může být třeba ten inbox, že mají jedno místo, kam se všechno píšou, a třeba právě kontexty. Protože si byl kontexty, kterým usnadňují práci, protože pracují na 20 projektech najednou a nemají nad ním přehled. A ty kontexty jim usnadňují to, aby stíhali ty jednotlivé kroky, ty jednotlivé úkoly. To týdenní zhodnocení vám může zabrat 30 minut, hodinu až 2 hodiny. Podle toho, kolik toho děláte, jak hodně to máte rozpracováno. V některých firmách, kde GTD aplikují, tak třeba dělají to, že mají od 9 do 10 každý pondělí před statusem, mají hodinu každý člověk na to, aby tohle týdenní zhodnocení udělal, a když pak mají dělat ten společný meeting, kde řeší, co budou dělat ten následující týden, tak v podstatě ty lidi už mají jasnou představu nad tím týdnem, který čeká, a jsou schopni ho řešit. Když by tohle předtím neudělali, tak až teprve na té poradě budou přemýšlet nad tím, co vlastně mají udělat, a možná naslibují věci, které nejsou vůbec realizovatelné. Což tady to vám dává přesně přes na tím, co musíte stihnout a kolik prostoru vám v tom týdnu zbývá. A když se na to podíváte, tak v podstatě ještě jste se dostali k něčemu, čemu se říká práce. Ono to na první pohled může působit tak, že vy budete 6 hodin denně plánovat a pak půl hodiny pracovat. Ono to tak není. Ono ty věci, které jsem tady popsal, zvládnete během pár minut. To je jenom o tom, že ten návyk udělat a zamyslet se nad tím, co máte dělat. Ale co na té metodě zajímavé je, že ona odděluje přemýšlení nad tím plánováním a nad tou prací jako takovou. Takže pracujete buď to v režimu, kdy plánujete, což může být třeba jednou za týden, a pak jedete v tom režimu, kdy už dáte jenom ty jednotlivé kroky. A pokud jste si ten projekt rozsekli na ty jednotlivé kroky, které jsou zcela zřejmé, tak v podstatě nemusíte nad nimi dál přemýšlet. Víte přesně, co se jedná, a jenom prostě odškrtáváte v tom diáři, v tom papíře, a prostě škrtáte a máte takový ten příjemný pocit, že to znáte, že to papír, co škrtáte, ten celý papír je prázdný. Z hlediska práce. V podstatě pracujete ve třech režimech. Buď to plánujete, což je to, co jsme zde popsali, nebo děláte věci, které jste si naplánovali, a nebo hasíte požáry. Až budete, nebo pokud jste zaměstnaný v nějaký rychlý intenzivní firmě, tak zpravidla jenom hasíte ty požáry, což je ten nejhorší režim. Že vy ráno přijete do práce, něco logicky uděláte sám e-maily, což je skvělá věc, protože hned na vás vypadne 20 úkolů, a už se nezastavíte. Tady v tom režimu jedete až do večera a večer vypadnete z té práce totálně vyčerpaný a přesně s tím pocitem, že jste vlastně nic neudělali. To plánování v rámci toho týdne vás nutí, abyste si aspoň denně udělali 1 nebo 2 hodiny času na něco, co řešíte dlouhodobě, nějaký dlouhodobý projekt. Tam je hrozně dobrý nebo důležitý se zamyslet, kdy vy máte aktivní zónu, kdy jste schopni efektivně přemýšlet a ten čas si pokud možno hájet. Pokud já vím, že dobře nebo efektivně pracuji dopoledne mezi 9. a 11. hodinou, tak pro mě je to zóna, kde se snažím nekomunikovat. Ty prostě nestahuji e-maily, telefon obrátím tahle hlavou dolů a dám ho na vibrace, teda bez vibrace úplně nechci ani vědět, že mě někdo volá, a na 2 hodiny něco dělám. To je jediný způsob, který máte, pokud se v takové situaci. Kdekoliv školím ve větších firmách, kde mají taky ty úžasné open spacey, tak ty lidi v podstatě celý den pracují, ale vlastně nestíhají dělat to, co by potřebovali. A řeší to tak, že chodí domů pracovat, nebo se ideálně zavírají v nějakých takových malých místnostkách, což stejně nefunguje, protože stejně zajímají to přijde, zahrnout zaklepe na rameno, zeptá se, jestli mají 2 minuty na to, aby jim pomohli. Problém dneška není v tom, že máme hodně práce, ale v tom, že jsme neustále vyrušovaní. No, což může e-mail, telefon, Facebook, všechny tyhle inputy, všechny tyhle zdroje informací, které nás padají, a my na sebe necháváme padat, samozřejmě zcela logicky. Pak se dívíme, že nemáme čas. Ten vtip je v tom najít denně aspoň 1 nebo 2 hodiny, kdy děláte něco jiného a všechny ty zdroje v podstatě odříznete. A pokud jsem před 10 lety byl schopen 6 hodin denně pracovat, tak jako jsem na něčem přemýšlel, tak dneska jsem rád za 2. A myslím si, že vy to budete mít plus minus stejný, pokud budete pracovat ve společnosti, kde musíte neustále komunikovat, neustále jste vyrušovaný. Čili v podstatě ten tlak té společnosti je v tom vlastně hrozně silný. Čili dneska je rozhodně mít nějakou asertivitu a tady ten čas, tady to je časy hájet a v podstatě si ho pro ten den vyblokovat. Další doporučení, když jsem z hlediska času nebo chránění času přišel, je to, že je dobrý dělat jenom jednu jedinou věc v daném okamžiku. Oni jsou určitě lidi, kteří si myslí, že umějí multitasking, ale neumíte. Multitasking je blbost. Multitasking umí váš počítač, možná úplně skvěle, ale neumí to váš mozek. Zkuste si někdy telefonovat a přitom odpovídat na e-mail, pak se zastavte a přemýšlejte nad tím, co jste si s tím člověkem domluvili po telefonu, co jste v tom e-mailu napsali. Nebudete vědět, co jste napsali.
zvládli jste to, vyřešili jste to, ale nevíte, co jste udělali. Jediné, na co já jsem vždycky pracoval na 6 věcech najednou, říkal jsem si, jak hrozně efektivní jsem, že to zvládám. Naopak, teď dělám jedinou věc v jeden okamžik a až když ji dodělám, tak v podstatě se přesouvám na další. Takže jakmile na sebe při té práci nechám působit i e-maily, Facebook, Twitter, telefony, tak v podstatě to nefunguje. Neuděláte nic. Tady tohle směru ještě funguje jedna pěkná věc, což se jmenuje, já nevím, snad Pomodoro metodu. Slyšeli jste o tom někdy? Máte v kuchynce takovou tu minutku, když si třeba děláte vajíčka nebo něco takového, jak nešlevujete na pár minut, aby zazvonila? To znáte. Ta Pomodoro metoda je o tom, že si vezmete tady tu minutku a jdete si na 25 minut. Nebo na 20 nebo na 30 je na vás. A v podstatě uděláte takový vnitřní závazek sami se sebou, že těch 25 minut se budete věnovat jedné jediné věci. Ono to skvěle funguje. Ono se tomu říká time framing nebo time boxing. Je to o tom, že vy tím, že uděláte ten závazek, tak jenom těch 25 minut uděláte jednu jedinou věc a ono vás to donutí, abyste se o ty věci ponořili a udělali co možná nejrychleji, ale zároveň nejefektivněji. Určitě znáte ten pocit, když máte na jednu věc celý odpoledne, tak ji taky celý odpoledne děláte. Protože ji děláte 5 minut, pak si uděláte něco jiného, to zase 5 minut a zabijete celý odpoledne. Ten time boxing je v podstatě to, že tady ty jednotlivé produkty zkrátíte a v těch 25 minutách uděláte jednu jedinou věc. Pak si dáte pauzu a můžete to udělat to samý. Mě tohle skvěle funguje, když mám víc projektů najednou, tak než abych po 5 minutách skákal z jednoho na druhý, tak prostě každý mu dám 25 minut, samozřejmě se, co je tam klíčový, tu věc udělám a pak přijdu na další projekt. Čili to je jednoduchá věc, Pomodoro metoda. Tak a abych vám tomu dal ještě trošku jiný pohled, který je možná z toho celého nejdůležitější. Ale já jsem vám chtěl popsat tu metodu jakoby z jednoho úhlu. Tak ta druhá věc, který vás ta metoda trošku nutí, je to, abyste se zamysleli nad svým životem, nebo sami nad sebou. Je to v podstatě, on ten Ellen mluví o tom, že máme jakýsi vrstvy, jak tady přemýšlíme. Ta nejnižší jako vzletová dráha jsou ty aktuální úkoly. To je ten váš to-do list, nebo to, ten kalendář, ve kterém děláte ty věci, které teďka řešíte. Nad tím jakoby o něco vejš jsou jakýsi projekty, což je ten zhruk těch úkolů. Pokud půjdete o úroveň vejš, tak tam jsou jakýsi aktuální zodpovědnosti, což jsou vaše role. To je to, co vy jako člověk řešíte. Což je docela zajímavé, když si tohle začnete psát. Já když jsem se vrátil z té nemocnice, tak jsem si schválně tohle udělal. A sepsal jsem si všechny úkoly, které mám, všechny projekty, které mám rozpracované. A pak jsem začal přemýšlet těma rolema. A tam jsem zjistil, že jsem majitel firmy, manažer, že jsem programátor a dalších různých 20 věcí. Ale zároveň jsem zjistil, že jsem třeba partner, že jsem syn, že jsem sportovec, že dělám nějaký sporty, které mě bavily. A pak jsem se podíval na ty všechny role, které mám versus ty projekty, které dělám. A zjistil jsem hrozně zajímavou věc, že těch 95% projektů jsou jenom v rámci té práce, nebo jedný nebo dvou rolí. A na to v ostatní vůbec nemám čas. No tady je to hrozně dobrý na určitou sebereflexi. A zamýšlení se, jestli opravdu ten život naplňujete tak, jak chcete, jak byste chtěli. A buď to můžete ty některé role odsekat, to znamená, já už nikdy sportovec nebudu a dám to pryč. A nebo si řeknete, já přece nechci trávit 95% jenom prací a musím tam ten sport zase nějakým dostat a omezit tu svou práci, ubrat někde jinde. No a když v principu jdete vejš, tak tam máte nějakou představu o tom, co byste chtěli za jeden až za dva roky dokázat, eventuálně za nějakých třeba 5 let. Což je zase dobrý cvičení v tom, že on vám to z hlediska té vizualizace dává nějakou představu, kam se chcete posunout. A když jste schopni přemýšlet, kam se chcete posunout, tak když se dostanete na křižovatku, když dostáváte pracovní nabídku, máte možnost pracovat na nějakém projektu, tak tím, že víte, kam chcete jít, tak jste schopni se k tomu cíli lépe dostat. Určitě nějak než jakoby žijete ze dne na den nebo z hodiny na hodinu. Tady poznámka, ona to je americká metoda. Takže oni samozřejmě mají ten takový ten drive, jakoby plnění cílů a tak dále, takže to berte trošku s rezervou. Já neříkám, že východní filozofie žiju z minuty na minutu je špatná. Já mám jenom rád, když si plním to, co chci. Takže mě na vás, jestli je tohle váš směr nebo ne. V každém případě vím, že když jsem schopen si cíl vytyčit, tak jsem schopen k němu hledat cestu. Čili to mě v tomhle směru pomohlo. No ale to, co je úplně nejdůležitější, těch 50 tisíc stop. To je ten nejdější cvičení, to je na roky. A to je o tom zamyslet se, jaká je vaše DNA, co jste jako člověk, jaký jsou vaše hodnoty. To je věc, kterou možná nezjistíte za 5 minut, možná ani ne za 5 let, to je věc, která se neustále mění. Ale když jste schopni nějakým sem dlouho přemýšlet a najít ty vlastní hodnoty, což může být rodina, může to být
to, že děláte to, co vás baví, nebo to, co vás naplňuje a tak dále. Tak když tyhle hodnoty si vlastně popíšete pro sebe, tak kdykoliv něco děláte, tak jste schopni to k těm hodnotám stáhnout a říct si, funguje tady ten projekt v rámci mých hodnot? Pokud pro mě je moje rodina, moje dítě, to, co mě naplňuje, to, co mě dává klid a díky tomu v podstatě funguju, tak pokud dostanu skvělou nabídku na to, abych pracoval za skvělý peníze, ale bude to o tom, že budu pětkrát týdně někam lítat a tu rodinu uvidím možná v sobotu večer, v neděli ráno, tak to nedává smysl, že o tu moji primární hodnotu přijdu. Takže velice rychle jste schopni si říct, teď to je sice dobrá věc, ale z dlouhodobého hlediska mi to nikam nepřinese. Pokud je moje největší hodnota peníze, tak je to super nabídka a nemám na to čekat. Je dobrý jenom poznat sami sebe a vědět, co jste za člověka. Neříkám, že cokoliv je špatně nebo dobře, je prostě jenom dobře vědět, kdo jste a jak fungujete. V tomhle směru mimochodem fungují velice dobře Hoganovy testy. Já nevím, jestli jste o tom někdy slyšeli. Nebo jsou to testy duševní odolnosti. Je to asi 400 otázek, kde teď za nějakou hodinu a půl v podstatě odpovíte. A on vám z toho vypadne takový váš profil jako člověka. Vaše silné slabé stránky, některé společnosti to dneska docela používají, že v rámci coachingu vám pak pomáhají v tom, aby se si někam posunuli. Ale jsou tam i zajímavé věci a to jsou vaše motivace. A to je fakt super, já jsem to udělal. A ono mi to přišlo na věci, které jsem vlastně vnitřně cítil, ale nikdy jsem je nepopsal. Ono vám tam vypadne, jak je pro vás důležitý třeba moc v rámci zaměstnání, jak je pro vás důležitý dělat to, co vás baví, jak jsou pro vás důležitý tradice. A když tohle poznáte, tak sami si se jako člověk můžete pracovat. To znamená, že když zase jdete do nějakého projektu nebo nějakého zaměstnání a znáte sami sebe, tak už dopředu víte, jestli vás tady bude bavit a jak na ní budete reagovat. Tím pádem předejdete eventuálním konfliktu nebo problému, který můžete mít. Prostě v podstatě koušujete sami sebe, protože víte, co jste za člověka. Což je podle mě skvělý. Mě to vše pomohlo. Vtip tady toho cvičení je i v tom, že vy pak, když se podíváte na ty projekty, které aktuálně děláte a kouknete se na ty své hodnoty, tak jste schopni si říct, který ty projekty vlastně vůbec dělat nechcete. Prostě můžete zjistit, že to jsou věci, které vůbec nesouvisí s tím, co byste za člověka nebo co byste chtěli být za člověka. Což třeba u mě bylo poznání, když jsem chodil na vysokou školu, já jsem chodil na stavební fakultu, což teda byla velká chyba, že mi to vůbec nic neříkalo. Ale kamarád tam šel, já jsem si to je skvělý nápad. To bylo mi pár let, než jsem to přišel. Ale to je životní zkušenost. Je lepší než něco dělat 20 let a mít k tomu špatný vztah, tak je lepší to prostě nedělat a najít to, co je pro vás důležitější, aspoň jiného pohledu. Já na těch školních dělám ještě jedno cvičení, který mám rád. A to je, že si vezmete tušku a papír, na chvíli se zastavíte a napíšete si 100 věcí, které byste chtěli stihnout před smrtí. To je fakt bomba, protože standardně, jak já jsem třeba fungoval předtím, než jsem měl ten problém, bylo o tom, že jsem si pořád říkal, až budu mít čas, tak tu věc udělám. Jo? To si budete říkat pořád. Až budu mít čas, tak se pojedu tamhle potápět, až budu mít čas, tak pojedu stále cestovat, tak musím pracovat. A to budete říkat tak dlouho, že jednou prostě nebudete moct. No, protože to prostě se tak stane. A na cestě těch 100 věcí, nebo 50 nebo 150, které byste jednou chtěli stihnout, je super, protože vy pak můžete jednu z těch věcí vzít a přetáhnout ji do těch aktuálních projektů a začít si ji věnovat. A nejenom, že stíháte tu svůj práce, ale zároveň víte, že jak to jsem dával tomu životu nějakou harmonii, nějakou rovnováhu. A na těch školeních jsou lidi, kteří tam najdou věc, jako že chtějí vidět svítání, což je skvělý, protože na tom stačí probudit se ve 4 ráno a máte to vyřízení. Někdo chce jít znamenat Everest, což je náročnější, ale to je jedno, je to prostě hra s fantazí a tím, že si ty věci postupně začnete plnit, tak tam dáváte tu rovnováhu, která je hrozně důležitá. Což platí primárně v případě, že opravdu ta práce vás zavolí a nic jiného už neděláte. Čili tohle cvičení mě hrozně pomohlo. A mám tam zmínku ještě o tom flow. Slyšeli jste někdy výraz flow a jméno Mihaly Csikszentmihalyi? Znáte toho člověka? Já jsem teda vysvětlil špatně, on je to Maďar a já to jméno nikdy neřekl správně. Ale to je člověk, který je psycholog, který se snažil zjistit, co to je štěstí. A nepopsal to, že to je nějaká mužka. A chtěl to popsat na nějaké jako vědecké úrovni. A studoval lidi, kteří žijou šťastný život. A ten stav toho štěstí popsal jako flow. A je to, jestli to už všichni znáte. Známe. Když jsme byli malí, tak určitě jsme ve flow byli neustále. To bylo takový, když jste si s něčím hráli, když jste si prostě užívali jenom toho života. V principu se ten stav popisuje hodně třeba u sportu. Že co děláte, ponoříte se do té věci a nemusel splyne čas. Když jste jenom v tom daném okamžiku, neřešíte, co bylo, co bude, prostě děláte jenom tu jednu jedinou věc.
A když se vzpomínáte na úspěšní lidi, ať už to jsou muzikanti, sportovci nebo businessmeni, tak většinou tyhle lidi v tomhle stavu jsou neustále. Našli si nějakého koníčka, který jim přináší radost a prostě v něm jsou a jsou v něm prostě většinu času dne. Což je úžasný, když se vám podaří za najít, ideálně, když to najdete v práci. Takový obecný doporučení, když byste chtěli podnikat, tak si zkuste napsat, co vás baví, co je vaše flow, což pro mě třeba flow je tohle. Já jsem tady teď a položený na tom okamžiku, myslím jenom na vás, neřeším, co bude za hodinu nebo co bylo před třeba dny. Užívám si to. Je to pořád trošku výzva, protože nevím, co se tady všechno sem, ale že nevím, jak to dopadne, čili to, na mě to vyžaduje nějaký, nějakou neustálou kontrolu. A to je, řekněme, moje flow. Tu druhou věc, na kterou se je potřeba zamyslet, je, na co máte talent. Co vám jde tak nějak od přírody. Může mě bavit hrát hokej, ale pokud jsem na hokej úplně tupej, tak nemá smysl, abych do toho věnoval denně 10 hodin, denně 10 hodin, protože si nikam neposunu. Pokud zjistím, že mám talent na nějakou činnost, tak je dobrý zjistit to, jak dát dohromady to flow a ten talent. A pak už potřebujete jenom jednu jedinou věc, a to je ten business plán. A pokud tyhle tři věci dáte dohromady, tak máte skvělý život. Protože od rána do večera pracujete na něčem, co vás naplňuje. Máte talent, takže tomu nedáváte tolik energie, jako by musel někdo jiný. No a navíc samozřejmě se peníze. A i kdyby těch peněz nebylo tolik, tak to není takový problém, protože vlastně celý den si užíváte. Že? Jednoduchý tip na to, jak řešit problémy, když celý den děláte něco, co vás nebaví. A fakt to funguje, nebo mě to... Já se snažím primárně dělat věci, co mě baví. Já jsem si říkal, že dělám, co mě nebaví, tak to dám špatně. A ty prostě nemá smysl. Já tady mám ještě jeden slide. Já vás ho možná nechám přečíst, abych vám ho nečetl, aby ten hlas nebude monotónní. Zkuste si se schválně přečíst, co tam je napsané. Já poznám, když jste na konci. Berte to samozřejmě s rezervou, ale co tím chci říct, tak problém dneška je opravdu vyrušování. Je to to, že nejsme schopni najít volný čas, kdy se něčemu věnujeme. Pokud máte nějakého programátora, tak zpravidla ty rozumnější dělají to, že vstávají 9 hodin odpoledne, do 4 hodin vyřeší e-maily, pak se zavřou a pracují. Že mají x hodin, kdy se něčeho ponoří a něco dělají. A ten jeden telefonát je svých 25 minut času. A to je hrozně moc. No, a my tady fungujeme všichni hodně podobně, hodně stejně. A pokud budete v práci tohleto řešit, tak si myslím, že už ta asertivita, být schopný najít tu zónu, že opravdu jenom pracujete a necháte se zrušit, je hrozně důležitá. A to souvisí třeba s e-mailem. Dneska vidíte lidi, kteří každý 5 minut kontrolují e-mail, jestli mi přišlo něco hrozně důležitého, tak na počítači mají takovou tu signalizaci, že přišla nová zpráva, tak na ní hnedka klikají, protože co kdyby někde hořelo. A to je klasický příklad. O to už je pro mě spíš jako závislost na mailu, než cokoliv jiného. Jde o to, že každá takováhle informace vás prostě vyruší a dostane z koncentrace a v podstatě ztrácíte to zaměření na tu činnost, kterou jste dělali. Kdo z vás používá myšlenkový mapy? Když jsme se bavili o tom rozsekání projektu na jednotlivý kroky, tak myšlenkové mapy jsou pro mě nejsilnější nástroj, který můžete použít. To je nejlepší věc, protože vás právě nutí ten jeden úkol asociovat a rozdělat na menší podskupiny až jednotlivé kroky. Celý to funguje, můžete si k tomu koupit knížku a dva dní číst, ale já vám to vysvětlím těm 5 minut, ono to je v principu hrozně nutí. Já vám tady ukážu nějakou jinou myšlenkovou mapu, kterou jsem si vytvořil. Celý to funguje tak, že vezmete tušku a papír, do toho středu napíšete ten problém, který řešíte, což může být příprava nějakého toho školení. A pak v podstatě vytváříte jenom asociace, které vás k tomu napadají. Začnete vpravo nahoře,
Já když si představím to školení, tak tam napsáno keynote prezentace. To znamená, že musím dělat nějakou prezentaci. Pak další strana mi napadá, že mám připravit nějaké tištěné materiály. To je to vpravo dole. Pak tam mám nějaké moje podklady. A pak tam mám jednu liter, kde je napsáno ostatní. No a pak zase vezmu každý ten jednotlivý bod a štěpím ho dál, co mě k němu všechno napadá. Čili u té prezentace tam můžu mít měnit barvu, dát tam nový diagram, upravit texty, dát korekturu a tak dále. V podstatě štěpím to na ty jednotlivé kroky a ty můžu štěpit zase dál. V podstatě tady tím procesem, ten jeden složitý problém, který na začátku máte, rozdělíte na malej 150, 20, 30 jednotlivých kroků, který v podstatě pak začnete dělat. V podstatě tohle v hlavě musíte udělat vždycky, ale děláte to až na poslední chvíli. Tím, co tady ta myšlenka má umožnit to udělat dřív. A to jediné pravidlo je, že to prostředáte ten problém a jenom asociujete. Jenom prostě děláte ty vlnky a píšete ty jednotlivé podskupiny, které zase štěpíte dál a dál. A buď to můžete udělat takhle, ne kreativně, anebo prostě jste dostatečně kreativní a uděláte si něco podobného. Oni lidi myšlenkový mapy pomáhají i na zapamatování. Ty když tam děláte ty obrázky, ty asociace, tak vám to lidi pomáhá i na to si ty věci pamatovat. Což ani můj problém, já si nepamatuju vůbec nic, takže já si to dělám bez obrázku. Ale určitě doporučuji, až budete mít problém, který můžete řešit, dejte si na začátku myšlenkovou mapu a uvidíte, jak vám to pomůže. Tak, já tady před závěrem mám ještě informaci nebo doporučení k mailu, což je druhý neduch, který se často objevuje ve firmách. A to je to, že jak jsem říkal, lidi ráno přijdu do práce, ten co udělají, že stáhnou e-maily a pak jim chodí každých 5 minut. A pak v podstatě se z nich stává jenom automat na to, aby odpovídali na e-maily. Jediný rozumí, co můžete udělat, je to, že prostě e-maily stáhnete 3x denně. Je to úplně nutí. Ono se nic nestane, když odpovíte na e-mail za hodinu nebo za dvě. Pokud jste doteď odpověděli do 5 minut, tak budete mít problém, protože od vás všichni očekávají, že odpovíte do 5 minut. Takže ty první dny budou náročný, protože vám lidi pošlou e-mail, pak vám pošlou druhý, pak vám začnou volat, prostě ještě neodpověděli. Ale pokud už jste v téhle pasti, tak je potřeba se z nějakým způsobem dostat. A já se v principu snažím po první e-mail stáhnout v 11 dopoledne a pak někdy po obědě a třeba večer. Tím, že to stáhnete jenom 3x za den a zpracujete ty e-mail jako balík, tak vám zbyde spoustu času na to, abyste dělali úplně něco jiného a neřešili e-maily. Víte, že ten je schopen stáhnout e-mail jednou denně. Slyšel jsem o někom, kdo to umí jednou za týden, ale ten čas nepracuje. Ale e-maily jsou fakt jako problém dneška. Podobně jako Facebook, SMSky, telefonáty. Co samý telefonát? To, že mě někdo zavolá, neznamená, že mu ten telefon musím zvednout. Pokud na něčem pracuji, tak prostě telefonáty neberu. Zavolám za hodinu, za dvě a vyřeším 5 telefonátů najednou. Zase z hlediska těch kontextů, v podstatě dám dohromady ty činnosti, které k sobě patří. A ušetřím čas na to, abych dělal něco jiného. Nenechám se neustále vyrušovat. Tak já tady mám ještě slide s online aplikacemi, které v rámci GPRčka fungují. Pokud si to chcete vyfotit, nebo pokud tady tak budete posílat to PDF nebo nějaký odkaz, tak je to ještě tak na internetu. S tím, že zajímavá aplikace pro Windows platformu je doit.im, což něco pro mě vám můžu ukázat, pokud bude prostor. A nebo Nirvana HQ, což vám možná ukážu v reálu teďka, jak ten druh aplikace funguje, abyste měli představu. Já vám to ukážu. Já vám tady záměrně ukážu aplikaci, která je přímo pro GTD udělaná, aby se to dokázali představit, jak to funguje. Ta obdobatý aplikace je to doit.im nebo třeba nirvana.hq.com. Všechny z ní vycházejí a ona, tahle aplikace, v podstatě kompletně kopíruje ten proces. Tam máte vlevo tu první položku inbox, kam v podstatě dáváte všechny ty věci, které vás přestane napadnout. V ideálním případě to máte synchronizovaný s mobilem, takže jdete na ulici, napíšete to tam a přijete k počítači, už to tady v tom inboxu máte. Takže řekněme, že já tam můžu mít nějaký projekt nebo nápad. Já si chci potápění na Havaji, ten můj sen. Tak. Tady to mám v tom inboxu, je 5 hodin večer a chci si ten inbox zpracovat. No a jestli si pamatujete, tak ono se mě to ptalo, jestli je to realizovatelný nebo jestli to není realizovatelný. Tak řekněme, že pokud to realizovatelný není, tak já tohle vezmu a hodím to do Sunday. Tady mám všechny ty věci, které možná někdy udělám.
A nebo si řeknu, že to realizovatelný je. Já vám to potápí na hlavě, to vezmu a hodím to do těch projektů. Tady vidíte všechny ty projekty, na kterých pracuju. A v podstatě, když se do toho projektu kliknu, tak už tady dělám jednotlivý tu bučka, co k tomu cíli vedou. Takže první krok, který musím dělat, je vykrást banku. Ještě jednou. Abych měl ty finance. No a pak zavolat někomu a domluvit se, aby se mnou, že opřezlám, nepojedu sám. Tak tady máte tzv. Tagy, co jsou ty kontexty. Já jsem schopen tady toho zavolat, Pavlovi napsat kontext volat a u té banky si dám kontext pochůzky. Když už půjdu pro ty rohlíky, tak vezmu jednou cestou. A dále v principu jsem si rozsekal ten projekt, zatím nevím, jak to dopadne, tak nebudu plánovat další kroky, třeba už předtím nedostanu. No, v principu tady mám ty jednotlivé kroky, tady mám jednotlivé projekty, mezi kterými mám přepínat. A co je na tom krásný, že tady máte tuhle položku Next. A ona vám ukáže všechny projekty, na kterých pracujete. A u každého projektu vidíte první tři kroky. Takže vy se kouknete a velice rychle vidíte, na čem všem aktuálně děláte. Ono zpravda u těch projektů nemusíte vědět všech 30 kroků, které vedou k cíle. Jde vám jenom o ty první. Co já tady vidím všechny ty věci, co mám dělat. A tady nahoře vidíte ty kontexty. Předávám pokusky a cestou do banky se stavím pro barvu. Sejdu se s investorem, to je ideální, ten hlavně předtím. A v podstatě jsem schopen tyhle ty věci dělat všechny najednou. No, takže když vím, že mám volnou středu, tak si prostě do diáře nakládám tady ty všechny pokusky, spojím to dohromady a ještě jsme třeba zavolání dolů, že má zkuska s klientem a prostě udám to v jeden den ve středu. Když mi někdo zavolá, se pak můžu na kontext volat, nebo když pojedu autem, tak si prostě na kontext volat, na segmentstvíčku a pokud vyřeším všechny telefonáty. No, čili v principu takhle fungují aplikace, které jsou pro GTD přímo dělané. A vidíte tam ten pohled ze dvou úhlů. Buď to projektově, to znamená podívám se takhle, anebo přes ty kontexty, když se tady prostě vyberu ten kontext, kde se zrovna nacházím a pracuji s tím daným kontextem. A pokud jsem to opravdu udělal tak, že ty jednotlivé kroky jsou opravdu kroky a nemusím nad nimi dál přemýšlet, tak prostě jenom jedu, udělám tu věc a už to tím ví. Už mě nemusí ten mozek nad tím přemýšlet, co všechno mám dělat. A to je prostě oddělení to plánování versus práce. Čili takhle funguje aplikace Things, to je zkratce. A v principu úplně stejně fungují ty aplikace, které jsem vám ukázal na tom slide, já vám je tam vrátím. A to je třeba právě to Duet IM nebo Nirvana HQ. To jsou aplikace, které to absolutně kopírují. To vládání úplně stejný. Vtip je v tom, že vám to prostě dá křížový pohled na to, co děláte. No a co je důležité říct předtím, než vám dám prostor na otázky, tak tím mým cílem nebylo vás vystrašit, protože si myslím, že ta metoda vás udělá robota, který prostě bude muset plánovat a odškrtávat. Ale fakt ten hlavní benefit je v tom, že ono vám to dá přehled nad tím vaším vesmírem, nad tím vším, co děláte. A dá vám to prostor k tomu, abyste se rozhodli, co budete dělat a co nebudete dělat. Vtip je v tom, že když něco neuděláte, to není proto, že jste to nestihli nebo to zapomněli, ale prostě protože jste se vědomě rozhodli, že to není vaše priorita. To je pro vás důležitější něco jiného. To druhé doporučení je to, zkuste se zamyslet, jestli vám z toho něco dalo smysl a pokud to budete aplikovat, tak spíš postupně, jednu věc za druhou. Protože kdybyste si zítra sedli a snažili se změnit celý svůj plánovací systém, tak to nedáte, to vám garantuju. Tak to bylo to, co jsem chtěl říct já vám. Teď je prostor pro vás. Já bych v tomhle konkrétním případě použil Basecamp.
jako primární řešení. Když už tam z těch 12 projektů, se kterým musíte pracovat, tak bych nehledal další nový řešení. Vždycky umím pracovat s figama, s kontextama v podstatě, a radši bych využil Basecamp na to, aby byl pro mě primární zdroj informací. Jo, vtip je v tom to fakt minimalizovat. Ono třeba ve firmách mají podobně, že mají nějaký systém projektový a pak mají svůj vlastní. A já zpravda těm lidem doporučuji to, že když pracuji v rámci té práce, tak ať si... Já to tady zmenším. A mají tahle ten diář, tak ať si prostě udělají to, že tady prostě pracují v Basecampu. A prostě dopředu si nadefinují do toho diáře, teďka pracuji na tom projektu, což mě váže k tomu informačnímu systému, který se to týká. Já v podstatě pak ty věci z něj už neřeším. Ale pokud těch zdrojů je víc a nemůžete s tím nic udělat, to prostě tak je. No, ten systém není dokonalý, je to o tom, pokud člověk může, tak to osekat, pokud to nejde, tak k tomu nějakou inteligentně čelit. A to mě přijde nejlepší, prostě ten timeboxing, že si řeknu dobře, tak úterý od 2 do 5 pracuji na tomhle projektu a jenom v ten daný okamžik, že se koukám do toho jednoho z těch systémů. A ideálně bych Basecamp použil jako to primární místo, udělal jsem tam kontext, inbox a tam bych třeba dával všechny ty věci, které mě napadají, ty jednotlivý úkol a pak je přídíl. A co se stalo? No, to už jsou pak nějaké postihy, které musíte dobře nadefinovat, které jsou plynou. No, jako z hlediska společnosti a nějakého týmu, je to samozřejmě o tom, že prostě delegujete úkol a dáte termín. No, na tom je většinou ta týmová spolupráce založená a pokud ten člověk akceptuje, tak je už pak jeho problém, aby to udělal. No, z hlediska stresu to není váš problém. Jasně, tak pak je to o tom, že tomu člověku dáte kratší deadline než je skutečnost. To znamená, že to můžete dopadnout, můžete, že to chcete dostředit. Pokud vy to delegujete hned v okamžiku, kdy se ten problém objevil, tak on ten člověk má prostor na to, aby to stihnul, a vy tam máte ještě den, dva na to, abyste však ten problém řešila. Jo, když to uděláte na poslední chvíli, tak ten člověk to určitě nezvládne a dostane to do stresu jeho i sebe. Takže to je jedna věc, a druhá věc je, pokud delegujete na někoho, kdo je prostě nespolehlivý a pak se to nepodaří, tak je to o tom hledat někoho jiného, kdo je schopen ty věci řešit. No, jako v rámci práce to vždycky o těch lidských zdrojích, aby tohle zvládli. No, já bych si chtěl zeptat, jakým způsobem vlastně udrží ten systém, jak pořád neustále fungoval. Protože mě přijde, když já někdy to budu dělat měsíc, dva, tři, tak už to bude takový monotónní. A postupně, já se z toho snadí dokouzlo, když řeknu jo, no, tak už to budu dělat. Ne, s takým úsilím, už to prostě bude jednodušší, bude zjednodušovat. A už si myslím, že prostě přestane fungovat tohle teda. Jak prostě vidíš, že takový ten náboj by to fungoval? No, ten náboj funguje v okamžiku, kdy to pomůže. Mm-hmm. Jo, takže pokud budete v situaci, kdy toho je hodně a ta metoda vám ukáže, že se to dá zvládnout, tak ta vnitřní motivace tam pak je. Protože se to prostě jednou podařilo dostat pod kontrolu, ten stres a ten nával práce. A člověk má pak tendenci v tom pokračovat. Jo, ale samozřejmě ta metoda je založena na tom týdenním zhodnocení. Na tom, že jednou za týden se prostě na 2 hodiny... Večer třeba v neděli, tak na 3 hodiny si to musím. Ano, projít. Ano. Přesně tahle to většina těch lidí dělá a funguje to. A nebo druhým krokem je vzít si s tím metodou jenom to, co je zajímavý, což může být ten inbox, a třeba jenom ten návyk, že ty věci rozsekáte na jednotlivý kroky, což hrozně pomůže. To je hrozně silný nástroj. A může člověk jenom tady v tom režimu a za 2 roky si řekne dobrý, tady to funguje, musí si něco nového, a nebo mu to prostě na jeho činnost na to, co dělá, stačí bohatě. No, čili bych spíš hledal jenom jednotlivý krok a postupně to ještě implementoval. Ano. No, existuje. Já vám ukážu. Ta aplikace se jmenuje Evernote.
On je to teda primárně nástroj na vlastně napsání poznámek. Jo, ale funguje to tak, že všechny ty data jsou na internetu, jak tím si cloudu, a vy máte aplikaci jak přes webový prohlížeč, tak v Macu, PCčku, myslím si s tím Linuxem, ale máte i pro iPhone, Android, Windows Mobile a možná, že tam je i Symbian. Takže všechny ty zařízení k tomu přistupují k tomu cloudu, protože v podstatě máte neustále synchronizovaný data. Já to primárně teda používám na poznámky, když je potom zajímavý článek nebo něco, co mě zaujalo, tak si to sem prostě dávám, vytvářím si jako vlastní Wikipedii nebo encyklopedii a jsem schopen v tom vyhledávat. Ale vtip v té aplikaci je v tom, že tady vlevo jste schopni si udělat jednotlivé složky a k něm jednotlivé články. A navíc ty jednotlivé články jste schopni tady tagovat. Takže v podstatě jste schopni tu metodu plně aplikovat, protože tam máte ten křížový pohled jak přes ty tagy, ty kontexty, tak i přes ty složky, které se tam uděláte. Čiže já si myslím, že nejlepším řešením je asi tohleto. Pak kdybyste chtěli vložit to-do list, tak si myslím, že ještě dobrá aplikace Remember the Milk. Protože ta je zase dobře napojená na Gmail a myslím si, že existuje i pro různý mobilní telefony. A to je vyloženě to-do list. Ten Evernote vám dá větší prostor, dokonce když tam něco naskenujete, tak on je schopný vám to OCR-kem převíst do textu, když jste schopný vyhledávat třeba v tom, co jste naskenoval. Je ten Evernote mi přijde lepší. A je zdarma do nějakých 5 giga prostoru, něco takového. Třeba na Google Shuffle, doporučím. Na Google Shuffle? No. Jako jedna z těch aplikací Shuffle? No. Google Shuffle, Google.com? No, jenom Shuffle.com asi. Já to mám teda na mobilu, ale to je i na webu. To znamená, že to deleguješ do téhle společnosti všechno. To máš jako... No, tam jsi první. Neznám, ale už se podívám. Díky. Napadá vás ještě někoho další otázka? Prosím? Ta metoda? Ne, samozřejmě. Zní to totiž tak jako jednoduché a dobře. Až máme to stát, že prostě jako může být jako reálně. Ta realita je taková, že to nefunguje nikdy 100%. Protože jsou dny, kdy se to prostě navalí hodně, a ten systém se ti začne trochu borkit a jsou dny, kdy to dáš pod kontrolu. Tip je v tom, že pod tom borcení nejseš 24 hodin denně, 7 dnů v týdnu, ale prostě jeden den v týdnu. No, je to o tom, že člověk tam samozřejmě musí být nějaký pružnej a já třeba nepoužívám tu metodu na 100%. Já jsem to vyzkoušel na 100% a upravil jsem si v práci svých potřeb v rámci aplikací, které používám. A mě to pomáhá hodně, ale přiznám se, že nejvíc mi pomohlo právě ty horizonty. Přiznám se, co je pro mě důležitý. A já jsem zjistil, že nejlepší je dělat co nejméně věcí. Já jsem dělal 20 projektů najednou, protože jsem měl potřebu nebo pocit, že tím jako budu dobrý, a je to totální blbost. Dělám 3 věci a radši dělám méně, dělám je dobře, pokud možno. A ta metoda mi prostě pomohla k tomu, abych si to ujasnil a fungovalo. Zapomněl, že tě většinu času jenom hasí. To je to nejhorší. Dobře, já vás tady nebudu dál držet. Pokud byste někdo chtěli, tak já tady ještě určitě chviličku zůstanu a můžu vám ještě odpovědět otázky přímo tady. Díky moc za pozornost.